Tak, dneska si zahrajeme takový aprílový povyplitém chapter 1. Ty brďo, tak to fakt tak vypadá. Takže nějak zelená, žlutá, růžová, ne. Zelená, žlutá, ne. Taká ne. Počkej. To je jakoby sakra, to chci od znova. Ježiš, jak to se to dělá? Sakra. Jak se to dělá? Sakra. Když to takhle je reálně. Ale tak to je. Já chci kouknout, jako. Se kouknout. Řádně takhle to je. Já to tam mám takhle naklikaný, jako. Co to je? To je nějaká divná. No, konečně už to dá. No, tak běžím. Tak, tady asi naskenu tu modrou ruku, no. Tak. Ten hagi. A možná si, jak mám říct, sakra ten klíč? On se ráně ohýbá tak jak já. Počkejte. To si děláš srandu, že já celou dobu mám, jako, to si děláš srandu. Tak, tady musím asi udělat tu elektriku. Ok. Tady to musím dělat. Jakoby, no nějak to blbne, ale aspoň jsem to udělal na poslední chvíli, za chvilku už to tady to bych už, jako, nevím, proč tam vlastně bylo to druhý, když to tam ani není na to druhávka. Tak tady máme modrou a kde jsou ostatní? Tam je červená, tak. Nejde se mi tam dostat, Robi. Tak. Kde je třeba žlutá? Tady. Ještě mi chybí nějaká? Jo, ne, já nevím. Jo, zelená vlastně. Tak to si vezmu rukama. To je asi všechno, no. Tak uvidíme. Tak když tak se ještě vrátím. Tak máme všechny a budu mít červenou ruku. Tak, načítáme, tak, tady snad nic nebude. Tak, tady musím zase, jo, mini hagi. Tady nedostanuli, akorát, že vůbec. Tak, musíme nějak, jo, tady to musím vzít, tady to nejde moc, on se tam musí nějak přilepit, je tady. Tady, tak.
Tak když mezi tím jedeme, tak dneska, pokud jste dokoukali semka, tak napište do komentářů apríl. Tady musíme udělat tuhle triku, tak to asi už nemusíme dělat 50. Tak a pokud vás tak baví jako po playtime, tak mám v plánu udělat chapter 2, ale on zatím jako nevyšel v Robloxi, tak přemýšlím, že ho udělám jako přes jako přes PS, že já to mám. Tak teďka uděláme tu hračku, no. Tak, tady máme tu hračku. Tak, tady budeme mít na hánečku. Asi, ne, podle mě, ne, jo, zdrhat, rychle. Tak. Ježiši, ahoj, tak, já budu se moc, co chci do toho, já musím prostě drát. Dole. Tak a teďka máme finální fázi. Jdeme zachránit Poppy. Jak teďka přemýšlím, tak bych mohl udělat takový ty videa jako kdo je Jarnaby a tak, no, tak na to se taky těšte. To mě docela zajímá, jak bude vypadat Poppy, protože je to jako aprílový, tak uvidíme, no, uvidíme. Takže je reveal za 3, 2, 1, reveal. Takže takhle vypadá Poppy. Oh my god! Please, Rex, I need this! Chapter 2.